Opiš troma slovami pocity z Chorvatska. Opiš troma? Dom? Čo? Toast? Molo? Sranda, debil. Trebuješ jej plesiánu. Přečítaj jazyk kolami každé třikrát. Cel pstros, pstrosici a stremi pstrosaca. Cel pstros, prosity a stremi. Najnel pstros, podaj nazor. Kaldejší. Joro, jožuja. Nejkula kola už. Čo nejší. Čo? Po hlavě 69 by si bola radši hore na dole. Uprostřed. Těžko říct. Hore? Či dole? Hore. Povedz prvé tři slova, které ti napadnou, když počuješ B.O.C. crew. Back to krásně. Piranery. Lukáš Juraj, Dano. Ladies and gentlemen, this is B.O.C. crew. B.O.C. crew. B.O.C. crew. B.O.C. crew. B.O.C. crew.